Dus dat is leuk. Hoe smaakt dat, Plien? Oh ja. Oh ja. A tam vypršel ještě všechny ty ostatní challenge, ty varouš, protože to bylo dlouho, že jo? Tady máme velký kulový teďkom, ty jo. Ty krása. Pustý. Za 12 hodin nám skončí ty maraton challenge, ty vole. Jsem vyhrála před tím tu show, ty jo. Nepožbě, jo. Čekej. Tím. Op, ne, tím čím. Pačpet. Tady. Čupek. Už tě tam mám? Jo. Hustý. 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 Musíš dát ready. Ready, ready. Adam. A jistě, dej si tam ten drink k tomu. A teď to s tebou vůbec tak nevyhraju. Zama jsem to vyhrála a s tebou to už nevyhraju. No mohla napsat, napsat, nazvat, nazvat Sweet Thieves. Vám mě nás to hodí aspoň do toho stejného týmu, to by mělo, ne? Jsme, jo, určitě jo. Jsme strážci. Jo. Brání. Jsi žude, já jsem napravo. No. A tady budu chodit a jenom rabovat. Grabovat. A první, jo. Nice. No, varmý, jo. No, já vím, že tady je nějaký uměl, já jsem ho viděl, ale šmejda, ale. Mám dva. Třetího. Nice. Třetího, ale čus, vole. Já jsem ho zbíral, vole. Já jsem ho viděla tady, ale ještě se tady ke mně nedohrabali, nevím. Mě teda jedna kemdina, vole. Ne, on mi ho sebral! Ty vole, kde, kde? Ty zmrde, druhej, ty vole! Ještě, ještě musím... A mě vypustili, sakra, ne? Já bych to takhle očal, tak nejde. Jo, jsou tady do prčic, tady nám berou dva, vole. Jo, odjebala jsem jednu candy. No. Ne! Teď tam jí dali. A teď musím do šmejda, bo. Odebávám to tady do týče. Tak já snažím. Já jsem se sebou děli šmejdi, bo. Tam se bude muset tlat, jo. Tam muset chvídat ten hlatek, jo. Znovu ho viděla, vole, šmejda jednou. Stačí grabnout, ne? Jo. Ty vole, ty hajzle! Tady proběh zase, dal ho. Ty vole, on mě úplně přeskočil, chápeš to? Dal dalšího, vole. Ty vole! Krále. Ty králo, cože? Mě to úplně mě přeskočil, chápeš to? Jo, i s tím? Jakože cože? Jo, jo.
Já jsem ho chtěla úplně grabnout a úplně na pohodu jsem si říkala, jo, toho mám, vidím ho, ty vado, vím kde je. A ono kůlo. Mě úplně přeskočil. Ty vado, jakože za sračku prostě to jde jako přeskočit. Já když se snažím takhle někoho přeskočit, tak v životě to nepřeskočím, že? Ready. Já. Správně. Já už nemám drink. Okay. Už nemám pití. Okay. Jsem to říkala, bůhra s tebou a hned prohraju zase. Byla strašně, jsem prohrála, jeden. No, jsem to vyhrála úplně sama, ty vado. Sama. Sama. Tam dala asi 5 bodíků, ty vado, sama. A nechytli mě ani jednou. Co jsme zase? Guardians. Asi. Píči, no jasně. To já se všichni taky kastlídat, ty vole. Nevím, ty vado, já jsem tady stála u toho a snažila se je grabnout a vůbec mi to nešlo. Jsem napravo. Já jsem napravo, no. No já taky, jo. Ne, na levo. Já jsem na levo. Ej, on už je tady, ty vole, já už ho vidím, vole. Šmejda, šmejda. Kurňa, no, už mi to vzal, nějaký. Tam ho, chycenej, ale čus. No, je to vzal a běží tam k tomu. Mám dva. No, grabli tady oba, ty vole, to je prdeli. No, šima. Nevím, vole. Jo, jedno mám. Jednoho jsem dostala aspoň. Ty vole, je jich tu moc. Je jich tu moc. Je jich tu moc, jsou tady asi 3. 3 jsou u mě, vole. No, všichni mi to sebrali, vole. Píč. Jednoho jsem sebrala. No, ale je jich tu fakt strašně moc. To jsou dobrý, jo. Dobrý, jo. Tak píči už, ty, jo. Jsou hrozně dobrý, jo. No, ty dobrý, jak jsi, tak ty krávo, jako, cože. Dělají blázni, ty vole. Tak to bylo hodně rychlý, jako tohle. Pěkný, jo. A jdi do prčic, ty vado. Běž už do Pěšťa, no. Jo, jak svině, ty vole. Cože? Nechápu. Vladěj do píči, no. Jako nechápu. Co vyhraje tu hru, jako starovalé už moc. Máš tam vyplej aspoň ten zvuk, aby to nedělalo ten bordel zase, ty vado, na tom. Že tam máš toho vyplej Twitch tady zase, ty vado. Tak ho vypni, ne? To neumíš, na tom notebooku. Jak to, že ne? No. Napravo, tam. Vypni zvuk, jednoduchý. Vypnout ten Twitch? Ne? No, stačí vypnout Twitch nebo zvuk. Vidíme. Ty asi jaj srandu, ne? Že to udělali takhle rychle, jako. Tak to je mazac, jako. To je fér. Jsem chytla tak 2-3 možná, ty vado, jako. Tak já jsem zlodějí. Jo. Bezva. Tak já pojedu svojí zase. Počkej, já už zase nevím, čím to dělám, ale. Počkej. Ale jedno.
brodí. Já mám. A se mnou má tady další dě, ty vole. Co byl já? Jo, aha. Já to tam jdu odníst jako na ferovku. Já si dva na jedno, jo. Jo, to tam dopůjde. Ty jo, mě chytnu do píče, vole. Beru šutra. Mám ho. Kurva. Hopiči! Help me! Snad se jeho vypustit. Jo. Tady máme dekon. To plechta, vole. Yes. Ní. No jdu. Nevím se. Já mám tam. Mám tam bombonek. Kurňa, on tam nejde. Jo, už. Ty vole, nejde. Jde, dobrý. Co se klovo, dobrý. Dobrý, ale vidím bombonky. Jeden beru. Já můžu rád, můžu zasek. A já beru jeden bombonek. A jdu s dalším. Jdu. Už jdu. Už jdu. Mamo! Ty vole, on tam nespadlo. Jo, padlo. Dobrý. Mám další. Já si hodil. Jo, nice. To se nemohl hejbat na chvíli, tak tohle. Jo, nevadí, klidně to házej takhle, prostě to je super. Nastíráme zase opětovně. Jo, jeden tam spadlo. Kolik vás tam je vevnitř? To ještě dva, ty dva nesu, no konec. No, ty vado, my to fakt nestihnem, do prčic. No. To si já srandu. Ne, já jsem odpovolal, že já jsem se nemohl hejbat. Ty krásou, my jsme to tady dávali celou dobu, ty vado. Ty vole, do píče, jo. Ty vado, jo. Ty možný. Já jsem si to vybral, vole. Ty krásou. Ty krásou. Ty krásou, jako kozub. Ty krásou. Pražáci, ty krásou. To si až stranu jsme to nedali, to tam šlo úplně, mě ani jednou nechytli a úplně jsem všechno odnesla, že jo? A úplně na pohodu, ty vado. Horší je, že já budu muset nějak zprovoznit to OBS-ko na tom kompu. Na ten stream na tom kompu, na to Lineage, jo. Aby to šlo. Ale já to neumím zkusit prostě do té hry, že jo. Jakože streamovat z té hry. Bez Lineage jako na kompu. Prostě na tom PlayStationu je to stokrát jednodušší, že jo, než na kompu jako. Je to prostě. Musím to nějak vyzkoušet ještě během těch konti bety. Mám na to ještě nějakých 20 dní, jo. No, jsme to samý zase, takže znova. Repete. Mám bombonek.
Au, ho mi ho sebrali. Ne, mám ho. Mám tři na jednou, ty vole. Dávám bombonek. Je tam. Hej, já to mám nějaký buglí, ty vado, co to je? Jsem se nemohla normálně hejbat, prostě jsem se hejbal jenom po jedné lajně, ne? Chupe, co to je za srajdu zase. Hej, mám mě nechyt, hej. Já mám další. Ještě tři. Jak máme času? Minutu a 40 minut. Ale dost. Co dáme? Musíme. Jedna, dva. Nesu. Yes. Jo. Yes. Jo. Dobrý, už jsem mu teda nesla taky, ale no, nedala. Nedodendala. Nice. Pěkně. Nice. Dobrý. Jo. Oh yeah. Oh yeah. A co jsem se já to lusknut nějak. Čus, čus. Dobrý. Yeah. Dobrý. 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 A já musím zaslat to na záchod. No. Nejvíc, jo. A dobrý. No nejhorší, že prostě za ty zloděje to vyhráváme, že jo, ale... Za ty gladiány. Radoslav není online. Zhubo botičky, jo. Radoslav je v práci, ne? Nebo kde? Zhubo botičky za 1800 kudos. Kudo. Její, který mám, vlastně nějak jsem teď za a tě nemáš na sobě? Teď se můžeš dát rovnou, že jo, vždycky jako equip, že jo. No, jistě. Co? Tak když už stojí, tak jsem si mohl namíchat ten drink. Nevím, já se asi nic mít nebudu, i když tady mám nějaký srandy nový ještě. No, nejlepší. Tohle je nejlepší. Halloweenský dýně. Čapky! To je skvělý. Já už mám nějakou tady svůj image, ty varo, už ty lidi poznávají. Ty vole, prostě tohle, jo. Už je dobrý, jo. Confirm, no jasný. Nice.
Gute. Alles Gute. Co? Ten drink na lajcu má tak na zapomínu. Nevím, já jsem si tady hrála ještě s kostní mama. Tak mám mohla. Já jsem koukala, jestli nemám třeba nějaký hezčí kostým. Nebo jako větší srandu ještě. Až mě se ta korunka líbí prostě. Ještě bych mohla být čarodějnice, hele, koukej. To je strašný. Je fakt příšerný, jo. Palma bych mohla být. Jo, palma. Alebo narval. Líru. Jo. Kouzelnický něco, nevím, co to je, ty varem, to se nedá ani popsat, co to je. Já myslím, ten led tam ještě, to jo. Myslím, že bude hotový na led. Ty. To bude hotový. Ten led se udělá hned. Já chci být červená panda. Já už já mám tu kočku, že jo, vlastně tady, jo, jsem taky měla, že už. Tu čičinku. A ty jo, tam mají někdo tu Hello Kitty, ne? Ty jo, to jsem úplně chtěla a vůbec jsme to nevychytali na tu Hello Kitty zrovna ten season. To ještě není, no. Jako fakt? Jako fakt? What the hell? To je možný, jo. Divný, jo. No nic, no. Jako správná rockerka a metalistka, jak bych měla mít něco pořádný, jo, ty vario, ale když mi se tak ta růžová s tou černou líbí, ty jo. To je hezký. Ta oranžová už mě začala srát. Už jako se mi úplně tolik nelíbí. A tohle je prostě pěkný, že jo. Je, no. S tím křičníkem, že jo. Ale no, tak dáme změnu imidži, no. A, dobrý. Ty jsi ready? Ready? A už jsme to dovolili, no? To je moje, ne? A zbyl tam nám tonik ještě potom na nějakou várku? Jo. S tím ledem aspoň, že jo? Hej, bez toho ledu je to docela fakt jako teplý, jak si měl. To není vůbec dobrý, jako. Gin s tonikem není úplně dobrý, takhle. Jo, a ještě tam máme takový ty plechovky, že jo, toho no. Proseka. Jsme zloději zase. Já bylo co jít jo. A kam půjdeš? Kde jsi? Já jsem napravo. Napravo? Když začínáš se mnou nalevo? To jsi měl jít se mnou, krucinál. Tak já jdu k tobě, jo. Ne, mě chytnul úplně random, no, tak... nebo, úplně random. Ty to. Vole, tak já jdu za tebou. Posouvám bombonky aspoň. Tam bod. A posouvám jeden bombonek. Jdu posouvat druhý. Tam jeden. Ty vole, to je mrtka. Tady je náš to jenom ale jo, tady víte jak vole, něco je krytu. Já nemůžu ven z toho příkopu, ty vole, co to je, ty vole. Na vyskočit nešlo, že jo, právě. Ono, když držíš ten bombonek, tak to nejde z té vody vyskočit. To vůbec nehrůzodí, ne? Jsem vůbec nechápala, jako. What the hell? Co? Ty vůbec chceš hrát ty zloděj, ty teda ty strážci. Jo, ty strážci. Jo, ty jsi tadyhle. Já
poslední, stačí jeden a vyhrát. Jo, aha, tak proč já se tady táhnu, ty vole, s tímhle? Tam. Nice, cool. Pěkně. Já jsme rozhebali. Já jsem vám nastrkal asi tři jenom dopředu. Čus. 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 A tohle je Alpe nejlepší mod prostě na to, aby si vyhrával, že? Jo. Jako, to je prostě bomba, jako, to je skvělý, jako. Nevím, ty, to risknu i s Aikoskou teďko. Jo. Si natolik věřím, že si dám k tomu Aikosku. A ta růžová je hezký náhodou. Pěkný je to. Hej, já mám vlastně růžový ksich možná někde ještě, počkej. Já si ještě nandám očička růžový, ať to ladí. Kde to je, toto? Hej, face. Jsem koupá růžový očička. Ah, hele. Jo. A ještě mám jedny. Tyhle fialový s modrým, to taky je hezký. A ještě mám tmavý, takhle modrý. A to úplně sedí k tomu, ne? No, co jo. Který mám dát? Bílý s růžovým čum? Ne, to ne. Tohle. No. To je pěkný. Co? A nebo tohle? Co? No. Nebo černý zelený, jo? Nebo černý bílý, nebo ne. Černý bílý, já mám. Tohle? No to prostě bílý máš. Dáme černé obleče s bílýma očima. Jo, tohle. Jo, to je taky dobrý. Ale nechci být úplně jako... Tak. Jako bubu. Zajíbí tohle, jo. Je lepší tohle. Během vteřiny už jsem zapomněla se, čím se to dělá, ale ta neviditelnost. R1, že jo? L1, no, to je ono. Ale já to vím, já to držím, ale zase jsem si spletla pravou a levou, no. Že? Klasicky. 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 Nevím, ty vado, asi tam napakou v duty a ukážu jim, jak se to hraje. Hej, napíšem, ty vado. Co? Pojďte hoši na Call of Duty, ale ukáže se, ty vado, kdo je tady King, ty vado. Hej, už zase? Hustý. Hustý. Hej, počkej, já si vyskočím na trampolín. Ne, on mi to někdo sebral, ty vado, šmejt. Co? Byl ty, jo. Jo. Jistě, jo. Jak jinak, ty vado? Jak jinak? To jsou mi šanky. Ne, mě chytnulo. Mám bombonek. Díky tomu, že tě chytnul, tak já mám bombonek. Hoja, hoja. Já máš komu dva leprovelektor, tak co je? Tak co je? Nevím. Nej, nalevo je absolutně prázdno. Já schytl, já jsem tam píčil. No, a nalevo je úplně prázdno. No. Jo, ten náš to stojí u toho knoflíku, vole, a nebo takže to, vole. To je idiot, vole. Jste dva poslední, vole. To si já srandu. Ne, ten náš tam stojí. Oh, oh my god. Začí jeden skok udělat, jeden skok na knoflík, a svoji nás všechny, ono jenom stojí, vole. Jsem dala jeden teď. To jako asi nezvládnu sama, co? Ne, ne, určitě. Ten nám stojí nahoře, kde ten, to prohráli, vole.
Hej, on mě viděl, ne, to není možný, jo. Se mě podívej, tam to napisání jak to stojí, jo. Že by tam skočil, či jeden skok, ty vole. Hej, jo. On to udělal. Já udělal to jaký bublí, to prostě. Tak někdo to udělal. Tak ho nebojí, jaký bublí. A tak kdo? Jaký bublí, jo. Kdo by to udělal? Ty jsme na proskodí stejně, nebo? Ne. Ty mám je chytlo jako random, já všem tady to udělal. Já mám bombonek. Já mě prochytají, vole, já nevím už co mám dělat, ty jo. Já mě taky chytli. Jo, vole, já jsem zdešel nefrát na vězení celou tu hru, jo. Ty vado, ale přitom jich máme 8. Konec. 9, kurňa. Já nevím, jo. Ty kráso. Tady nic neudělím. A tak bez tak nějaký člověk tam má nějaký moc, ty vado, je to vidí, ne? Jako bez tak, jako. Nějaký skriptíček. To je jak Call of Duty pro blantů, ty vole. Prostě pro blant, ty vole. No chance. Mě to no, jo, do hry, ty vole, ty vole. Mě ne. Tak počkej na mě. Party, co? Máš být se mnou? No, a... no, jsme, no. Jak to? Já to já nevím. Ty. Co to je? Co tam děláš, čůvku? Ale já tě tam mám v partě. A můžu dát ready normálně. Dobrý. No tak mám. Ty musíš. No já to nejsem v tý partě prostě s tebou. Jsi mě pozval znovu. Ne, ty koukáš podle mě jako jinýho. Znovu, ale hovno, já tě mám v partě, chápeš to? Já to nejsem, chápeš to. Ale chápeš, že i já tě tady vidím v partě? Tak jako já tě tady můžu dát klidně invite znovu. Ale... Dej mi ho znovu. Proč? Nejde, protože tě mám v partě. No, je to buglí, já ty partě no, nejsem. No, tak nejde tě pozvat. No, je to buglí. Tak co to sakra je? No, to buglí prostě. Nejde, prostě. A ono, fakt to tam je napsané, I play in game, že hraješ hru normálně. Tak Google, jako what the hell. Co je za mrtku? Co to je za sračku tohle z toho? My chceme rád spolu. Se tam najednou snažíš, ty varu, no jistě, mě to pásný. Mě pozval. Ale mě nic nepřišlo. Mě pozval. Ale kde? Jak? Co? No, accepted game invite, nice. To nejde, ty vole. To je za sračku. No, hurá! Boží, ne. Ty vado, ale tohle jsme měli vyhraný skoro, jakože. Nám chyběly 3 bodičky, ty vado. Nechápu, co tam jako dělali teda, nebo... Nic, prostě budu příště osvobodit, ty vado. Zkusit. Asi tady lovím bombonky a... Jo. Jsme zase týfové.
Tak kam jdem, Čučo? Já jsem na levo, tak... Já jsem napravo, tak já jdu napravo. Já už na tebou, no. Musím to házet. Miau, chytli mě. Tam napravo jsou nějaký nebezpeční, co dávají dobře. Potřebujeme osvobodit, fakt. Potřebujeme osvobodit, bez zesrandy. Jste jediný dva, ten tvůj tam běží. A jsme asi háji, no, jako. Jestli ty to nezvládneš, tak jsme háji. Dobře, Číča. Beru bombónek. Já ti je tam osala dva už, ty jo. Já mám kurvý sračky. Výzvák. Chytli mě. Potřebuji osvobodit. Zase? Jo. Nice. Někdo to udělal. Ještě dva, musíme dát. Ty vole. Hotovo. Oh! Paráda. Nice. Good job. Pěkně. Vůbec nevím, kde to tam ty naši najednou splašili, ty vole. Ale dobrý. Nice. Pěkně. Se ti udělá možná i nějaká ta trofej, takhle aspoň, jakože. Co? Jo, na počítači se nesynchronizuju s tím playstem. Ej, tak to je dobrejší, když to je stejný akount, jako. Jo, nejsem na počítači, ale netropuji. Tak to je škoda, no. To je shit. Aspoň budeš mi nějakou odměnu na to, aby ses mohl změnit konečně ten vzhled, ty vado. Aspoň, že nejseš sešívaný jako Slavie. No vypadáš tak, no právě. S tím upravováním, co? Tady dávno s tím upravováním postavičky. Jdeme na ně. Tak teď musíme se jít jako strážci. No, ty kráso, jenže za to jsme ještě nevyhráli. Já jako zůstávám u bombonku, jako. Já zůstávám u bombonku prostě. No. Kur to držím, ale tady budu otáčet jako kot. Já už, ty vado, ale u tebe byl někde, už jsem ho viděla. Buď jde ke mně, nebo k tobě. Skáče ze zora. Skáče ze zora. Je u mě, vole. Hej, mamo. Nice. Jo. A ještě jeden tady skáče, další ze zora ke mně, ty vole. Ke mně, kurva. Kokot! Skáče tady, jo, šmejt jeden zaprcanej, jo. Neumějí, taky jo. Ej, umějí, mamo! Mamo! Mati. Nice. Mě se sebou děli šmejí, jo. Má jednu ten minut, tak ty vole. No protože od nás tam není nikdo, tak mám tam jít? Já nevím.
zase se budou osvobodit. Nevím, no. Nice. Skáče ze zora, k tobě. Tak máš ani jeho deset, to je dobrý. Zase si osvobodili, tyjo. Právě, no. Co říkám, no, nevím. Že to tady sám nezvládneš zase asi. No mají jich dost jako. No pět, no. No zleva to tam asi prostě stagnuje, ale. No ty jsi zase nechtěl, ale to tady sluší. Jo, tady je u mě taky, já u mě. No, promiň. Mám. Nice. Počkej, já zkusím grabnout tu překážku. Dobrý. Nastražila jsem jí sem. Nastraž to sem, ať, aby sem neprošli vůbec, jenom ze zora. Tak, nice. Pěkně, ještě tu tvoj, jo, dobrý. Ještě dva chybej, jdu šmejt. No a vidím ho, jak běží, jak se nejíží šmejt, po něm. Oho, ještě jedna máme to, no. Nice, pěkně. Já udělám prostředí, aby tam něco modil. Jo. Musí dát tři. Dobrý, tak já hlídám tady Candy. Jo. Nice! Yes. Máme to! Pěkně! Já ti komu jít dám. Good job! Oh yes! Až tak tyká vlastně. Jo. Kožic. Jo. Pěkný. Já už jsem to zase vypila. Potom pak, si jak sravný, vole. Ne. To je, to je to teplý, ty vado. Tak je to hnusný. Boží. Ty vado, už jsme to ovládli konečně za Guardiany, jako. Dobrý. Ještě? A tak to bylo super, že tohle to tam je konečně, že jo, bylo to tam jenom jednou, v jedný tisíc dne, že jo. A bylo to fakt asi jenom na tři dny, že jo, nebo nějak dlouho. Tohle je super hra, jakože fakt dobrý, jako. Baví. Ještě, že nefunguje ta webkamera, ty vole. Wow! Znova! Jupi! Jupi! Dávaj Muppet Babies! Jupi! A teď mě úplně minul, kámo, ten blbec. Úplně mě minul. Já mě chytnul, ty vole. Tak mě úplně minul. A ještě tady sunu další bombonek, vole. Tak kurva, chytli mě, protože to bylo buglí, ne? Tam nešlo projít vůbec. To jsem uklíče, že až vás dvého někoho jo. Jsem sama. Ale chápeš, toho tam nebyl buglí, já jsem tam se snažila projít a ono mi nešlo. Já jsem musela pustit bombonek, abych vůbec mohla projít. Byl nějaký úplně retardní, jakože ten plácek. Takovou kokotina, ty vole. Ale číhám taky, ale.
Jo, dobrý. Číhej, číhej, číči. A, osvěděl to někdo. Jo, už jdu. Už jdu. Už jdu. Tak já budu čekat u klíče, vlastně. Už jdu. Jo, tak ty už jdu. Kurva, už mě se chytli. No, už mám někdo svoděl, já jsem u toho mám tyhle hničky. Neboj, neboj. A v klidu ještě, já jsem tu sama. No se budeme sáček až bohu dva podle mě, jo. Ono se ti to nevypouklo, takže no, asi tak. Jo. Jo. Whee! A hopla udělám. Jo, jsem neviditelná. A jdu si pro svůj bombonek. Mám ho. A ještě normálně běžím a vůbec nikdo mě nesleduje, to je nejvíc vtipný, vole. Běžím. 8, já podhodělám klíče, že jo, ale... Běžím, dávám, tam bude, vole. Ještě jeden. A otvědí nám pouští naše... Nice! Pěkně. Tak je fajn, že jsem vstoupil do čus, ty vole. Úplně totál, ty vole. Úplně cože? A jsi tam i stál úplně hrozně pěkně nahoře, jak se tam dostal, jste se tam udržel nahoře? Já jsem tam vyskočil. Fakt? A mě to nešlo, já jsem se tam snažila třeba vyskočit právě v tom té neviditelnosti, ale mi to nešlo. Ale to si vyskočil normálně bez viditelnosti. Jo. Tak to je ono, já jsem se tam snažila třeba vyskočit, když jsem byla neviditelná a nešlo mi to. Tak jsem právě říkala, jako, že do prdele, když už oni tam hlídají třeba, nevím, 3-4, jak je to možný, jakože vědí, kde seš, jakože. To je hustý. Super. Tak počkej, já potřebuju... Co? Všechno. Exhalations? Jsou všechno. Všechno potřebuju. Potřebuju si dát ajkosku. No ty kráso. Musím načít. Vole, já jsem to otevřela úplně na pikaču, takže vůbec nejde udělat, ne? Nejvící ty, cože. Ale dobrý, vyskrytel. Já taky, já taky. Pomáhám, pomáhám, pomáhám.
Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Nevím, jak kopat teda prdel ještě, jo? Ne, tak tenhle mod je skvělej, ty varu, kdyby to tam bylo úplně normálně, tak je to super. Jo, úplně štve, že prostě, že jo, nás to minule hrozně bavilo, že jo, tohle přece. Dej ready. Ready, ty vole. Je to fakt skvělý, jako tohle ta arena. A celkově, jakoby je ta, ten mod, že jo. Jako na jednu stranu, ok, chápu, že to je hrozně rychlý, chápu, že to je jako takový jednoduchý, ale je to strašně zábavný, že jo. Prostě jako, asi rozhodně by to nechtělo jako single gameu, jako něco takového stylu, ale na druhou stranu jako v takovémhle, v tom Takashiho hradu, jak je to úplně skvělý, jako. Už zase znova. Oh yeah. Oh yeah. Je na mě koukaj. Běž jen s bonbonkem. Jo, máme dva. Je, čus. To jsou byl tady jejich, no asi jsou. Fakt? Jo, taky. Jak je to možný? Jde to stoupnout, že jo. To jde, aby to jako osvobodil i on, jo. Co si dáš srandu. Tak to je dobrý, ujeťárna, ty jo. Mám bombonek. Ještě 4. Slepé moje balety, no, tak to je ono. Ale tušil, jo. Mám další. Čus. Mám dva, jedno. Nestačí jeden. Jeden, pojď mi. Pojďte, je tam. Ty vole, on tam není. Ty vole, běžím. On je hned u toho, je tam. Dávám ho tam. Nežu, dávám ho tam. Nedám. No. Zavěsl se. Já jsem tady taky zavěšovala. Hned u toho. No, zasunul se tam. To víš, že jo. Tak to ti jde nejlíp. Já jsem chtěla ještě i to druhý, ale... To je náročný, veď? Říká oboje. Já jsem už udělal třeba na to, co? To víš, jo, ale já už jsem na to potom zapomněl. Všechno. Ale jedno už asi. Co? Že už ani jedno asi? Co? Už nemáš ani jedno? Cože? Už nemáš ani jedno? Já to je divný, že jsem vůbec napila. Svoje kola už, no. Dal jsi mi to vůbec? Chceš dál, jsi dál, že to má teplý ten. A ještě trošku? Nedal. Tohle jsem neměla ještě s ledem. Ty tam přidej ještě. Už dělám třetí, ale...
Může být. Když máš dost tam, ty vole. No, dobrý. Ale jedniček si k tomu dáme, ne? Teď už to nebylo. Teď už bude. Hlavně ty sejránky bude muset potom nějak spacifikovat, máme tady ty ochčiny a nakládané tu pařenici, ty vado. Máme roku, ale máme. No, ale já úplně se nejsem jistá, jestli se to může fakt skladovat takhle v tom teple, ty vado venku, jako. Ten bahkán, no. Hm? To maso tady, vado, dáme vůbec, bude ještě hnusnější. Nevím. A já ho jist nebudu rozhodně. Já to se ještě fot není, vole. Fakt ne? A ty lepky někde dole, tam ještě byly ještě černý lepky s ledem. To jsem nechávala ty lepky, že jo? Někde. Ty černý lepky, jenom ty štyrku, tu štyrku. No to je moc podívat. Já jsem to možná dala po nějakou zvolení, ale jak jsme to nepotřebovali. No dobře, dobře. Jo. Tak je očičí. Tady pár energa se jítá, teď to se tam bude. Teď to. Kočovinka. A to ještě jsem si dneska jako nevzala ty prášky, ty vodu. Prostě. Wow, co jsme? Wow, hlavně na ní, wow. Co jsi to říkala? Cucman? Cože? Cože? Co jsi to říkala? Neříkala jsem žádný cucman. Co jsi říkala? Co jsi říkal? Co jsi říkala ty? A co jsem já říkala? Já nevím. Jaký nevím. Se vám pamatá. Oni nám je utočej, pojďme pomoct. Ježíš, tak nedrž mě, vole. No, už nás tady omrdal, ty vole. No tak ty vole. Postavíme, vole. A tak ty vole, ty tady lítáš. Amo. Jak troglodyt, ty vole. No, tady někde, tady je, tady. Tady je někde u mě, ty vole, sráč. Mamo! Tady další ahizlík, ty vole, lítá, vole, ze zura, vole. Tam. A mi ho sebral, vole, teď. Mau! Tam. No, ale já ne, vole, mě to se i sebrali dva mezi tím. No, dva mi ho tady sebrali, kruník šopá, ty vole. Tři, čtyři, vole. Všechno mi sebrali. Dobrá. Cože? No, říkám, ty vole. No. No, šio. Já se tady nemůžu trefit do bombonku, vole. A vím, ty vole.
Ne, my jsme hráli. Cože? Nevyhráli. To bylo jiný, tam jsem vlastně vyhrál. Ne, nevyhráli. Já jo, to bylo hrutý. Ne? Ale pápa jste nějak já, těž. Hm. Tak proto, aha. Ježišmarja. Tak moje pápa jste nějak já. A zubé vojebali, že jo, to jo. To tak se jasný. Hm, jak svině, ale. On to bylo úplně vidět, ty vado, tam úplně s náma zamávali, jak prase, jako. Zambochcali, ty jo. Je, počkej, ne. Já jsem sama, no, to se líbnu. To se buglo zase. Aha. Ne, help me. Co mám dělat, hej. To se váš teď. Výborný, teď jsem si podal peřinu, tvaro. Budu krásně spinkat, to. V drinkový peřince. Ale to zase nejde tě pozvat, jo. Nepozvala tam... přímo, už to tak, ale to vypadá, že vůbec nejseš online, nebo... prostě zase tam ti to nejde přijmout, že jo. Jsem to přijmul, tak víš, že to... No, ale nepřijmu. Jak minule, úplně stejně asi třikrát, ty vole. Tak znovu, co je? Přijímáš to vůbec? Jsem to přijímul. Ale to, že to přijímul jednou, to neznamená ani hovno, když to musím já poslat znova. Když to mi to nabízí. Přijímám. To furt nabízí tě poslat, jako pozvat. Zbognutý, že mě zase... A kde je to pivo? To je jaké ne, jsme říkali, že mi... Chtěla ještě pivo? Ne, to není ono. Mě nedal. Nedal jsi ze sobě? Ne. Pojď, cože? Pojďku se pojď dát do lice, to asi nesmysl. Tak musíš dát potom nový, co? Pojďku se pojď dát do lice, to asi. No, to je jasný, jako polívku musíme dát do liničky. Jako rozhodně se tady nebejt nemůže, to zkysne. Tady je moc teplo, to. To je zbuhnutý prostě, jo. Hm. Ej, minule to tak bylo, ale přece. Je pošlu invite a mám ho tam hned znova, že mi to nejde tobě no, poslat. To je prostě spolupku, no, ale tak právě proto, ty, přece minule jsme to dělali, že ty mi musíš poslat tu pozvánku. Měla. No, tak mě nepřišla. Hej, víc. No, poslala no, jsem to? Nic, proto jsem prostě pozděl akce. No, tak je to prostě jeblý teďka tím pádem. Tak se ospoj. A se připoj. A když to udělám tady, jo, tak všechno se sruším, že jo. Qualify from any round in any show. Tak však to za chvilku bude, dobře. Race round ne, squad taky ne, duo, no, taky ne. Jo.
Jump 300 times and survive. Jsi připojený? Skoro. Jo. Jak skláně, asi teď to půjde, jo. No, teď už mi tam nenabíjá. No, znovu mi tam naběhl invite. Co, jo, ale je to tam, je to tam, je to tam. Dobrý. No. Nice. Prostě je to nějaký zabugovaný, no. Ready. Redis. Prostě je to asi nějak zabugovaný, že to musíš jako takhle potvrdit prostě asi. Protože já tam počítám, že rychlejší než na PlayStation, že? Hmm. Myslím, že to je tím, že? Hmm, je to možné. Tam přijde, že novější, že? Takže tam... Já to mám načtení rychle, když jsi zpět zpátky z té hry. Jo, no, to asi jo. Tak mám dobrý herní obuk, no. A tak hlavně Bůh ví, jaké je to s tím jejich connectionem, že jo, na ty servery, že jo. No, ale prostě jenom počet, že rychlejší prostě, že jo. Hm. Nový, že jo, to musí už ale starý. Tak hlavně jsme řešili kolikrát v těch arenách, že jo, když tam někdo skáče, že to dělá na kompu úplně jinak než my, že jo, jako když hrajeme na Playstu, že jo. Že jak je to možné, že jo. Au. Vyšlo. Jsem napravo. Já šla doleva. Takže napravo nikdo není absolutně, to je stejně nemáky, vole. A už mě chytili, ono to nejde vyskočit tam totiž. Jsem nevěděla, sakra. Prdele. No, jsem tam přihrála já ten bombonek do prostě. Čekám na klíči, když měl. Jo, dobrý, tak já to jdu zkusit teda. Jo, chycený, ale dobrý. Beru bombonek. Samozřejmě. Dostala jsem další bombonek do prostřed. Beru další. Další bombonek do prostřed. Nice. A už mě sejmu. Okay. Jsme tu dva. A stačí nám donést jenom dva bombonky. Já jsem jako tam dva dostala do prostředka. Jo. Ještě jeden bombon. Hej, on mě hned chytil. Ale dobrý. To bylo jak míň, to bylo asi doma jenom nice. Jo, bylo míň. Asi jo. Dobrý. Dobrý.
Já jsem právě naházela schválně, jsem se jako nechala vlastně chytnout, abych mohla naházet ty bombonky do prostřed, že jo? Aby to mohl někdo kdokoliv sebrat, že jo? Jsme guardiáni, ty kráso. No ty vario. No už tady někdo leží. Běží, jo. Šmejde, šmejde. On baví, jo. Ej, cože? Já jsem ho chytla, chápeš to? A nechytla. Už jo, osvobodili do píček, jenom to hned tady osvobodili. No ale já nechápu, jak jsem ho mohla nechytnout, ne? On tady ve... Ej, to je nějaký kokot. Ten tady skáče, vole, jak svině prostě. Šmejt. Všichni tady nahazují bombonky napravo. A jak svině. Jako... Odjebala jsem, ty vole. Ale dva, ale třetí mi prošel prostě bombonek. No, jsou rychlí jak si. To už mají, vole. To dá jak hovno, protože jako... Úplně skáčou tady a odhazují ty bombonky úplně z dálky, ty vole, no. Jsem úplně viděla, jak to tam normálně házeli z dálky, z dálky. Skvělý, jo, ty vole, jsme zase vychytali nějaký šmejdy. A byl je hrozně rychlý, jako. Opět, jak nás tam úplně bez problémů přeskákali, ne, ty vado, to bylo prostě úplně hustý, jako. Ne, ty vado, to chce led, je to teplý, jak prase. Si počkám na led. Stojí lednice. Já jsem na lednice hnedka, jak to je bez ledu. Si počkám na led. Já jsem na hnedka jako do lednice, že jo, lednice, nebo ten tam. Jo, ale to nás nenapadlo, ne? Oho, já? Už zase. No, tak asi budeme mít zase takovýhle stejný šulíny. Jo, z prostředka tady na mě jde. Dva. Jdou z prostředka, ne ze strany. Z prostředka. Už kradou tady u mě, ty vole! Mamo!
A stihl odhodit balonek. Já jsem zabránil jako jednomu balonku pryč. Jednomu cukrátku. Ty vole, 3 cukrátka tady mají, kámo. 3. Help me, vole. Jo, na svobodě, to je v píči, se neobráním. Teď jsem je vyjebala všechny. Ale nedonesli nic. Ale jako... Je to brutál. Tyvaro, jeden jediný candy, tyvaro, tam nechám. Bych ho ustrážila, ne, prostě. A on mi ho sebral. Sebral mi ho, no. Našel žádný klíč, ho vydám. Já jsem tady ustrážila 3 a jeden jediný mi prošel, prostě. Jako ty vole. No, prošli všichni, vole. Prošli všichni, kámo. Ty vole, já mu to prošel taky, vole. Se nedá ubránit prostě, ty vole. To nešlo, jako. Ubránit to těžší, než to vole. Já no, ale když máš jakoby dobrý lidi, že jo. A mě mi tam skáču jak Spider-Mani, ty varo, a ten balonek vlastně jako, nebo balonek, to lízátko, ty varo, bodybou, ty varo, bombonek někam už do řitě, že jo? Jo. To je prostě masakr, jako. To je, ale je to zajímavý, že když my hrajeme opačně, tak mě to takhle odhodit takhle daleko nejde jako oni. Proč? Jsem to zkoušela už prostě. Jsem vyskočila a nechala prostě puštěnou tu R2, aby to hodilo, ne? Mm. Jako. A takhle daleko, jako oni, to nedám. Je to možný. Prostě není možný. To je šitovina. Shit, největšího kalibru. Taká paní koní. Jste nejhorší, to nemůžu říct ani pořádně prostě, abych to řekla, jakože co to je. To je, by se tady všichni obraceli v hrobě, ty vole, jak je to sprostý. Tahle ta debilovina občas. Hej, on mě hned má, ne, kokot? Jako, co to je? Jo, svodit. No. A znovu jsem tam, ty vole, jsem si nevšiml, že tam mezi našima běhá ten žlutý. To je nejvíc, ty vole, cože? Já jsem si opak nevšiml, ne? Oni tam běželi 3 naši, vole. A já tam úplně jediná, ty vole, jakože, která se mu nechám do pasti, vole. Ej, pojďte nás někdo osvobodit radši, už jsme 3. 4, vole. Nice. Body. Ty vole, to jsou body, kámo. Mamo. A běžím, vole. Jo, kása dalšího. Co? Jsem byl naši bombóny, běžte. Nice, běžím. Já mám.
Posílám. Lehni, vole. Je tam. Čus. A to byl můj. Nice. Jo, to byl můj. Nice. To byl můj. Je to v záběru. To pecka. Juhu. To byl můj bodíček. Juhu. No tak asi poslední dvě hry a pak mám jako rozbít Call of Duty, ne? Co ty na to? Cože jako, tohle je dobrý, tohle je fajné, je to zábavný, ale... Asi potřebuji někoho zabít, ty vady, jakože ve hře, jako. No ne, spíš ale nějak je to strašně barevný, tak je to úplně extrém, ty vado, co to dělá, ty vado, co to dělá? To je strašně barevný, je to strašně jako náročný. Hlavně už to hrajeme dlouho, tak dáme zase změnu. Předtím jsme hráli toho Sonika, že jo, tak to bylo taky extrémně barevný, tak už mě začíná jakoby srát ty barvy, že jo. Jako do očí. Že to je takový nepříjemný, extrémně svítivé. Ale jako tohle ta hra je to super, kdyby to tam bylo furt, kdyby se za člověk navolnil ty vario, tak by to bylo stokrát lepší, no. Fakt by mě to bavilo, jakože. A nejlepší, kdyby jsme prostě postavili nějaký náš tým, ne? Proti prostě dalšímu úplně komplet, choose boost celému týmu, tak to by bylo úplně super, prostě. Bysme vzali rádiu, že jo, ty vado. Vzali bysme kluky, ty vado, a čau, a byl by to super. A byla by to sranda, že jo, hlavně. Cože? No a to jsou se další ty šmejdi, kteří skáčou, kámo. A i mě chytnul taky, vyskočil. Čus. Tak jsme prdeli, jako. Protože tyhle ty skáčou a grabujou ani nevíš jak. Tak jsme říci. Hola, hola, počkej, tady jdu. Jo, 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 jde to tady. Hele, koukej. Hej, těpaj tě manožičkama, koukáš na to, jak mi těpaj tě manožičkama. Máme stejný, ne? Úplně všechny. Asi. Jsme si nějak nepředělali, viď? Na nějaký jiný. Joha, už ty. No to je vřití, ne tam chudinka sám na to. Tak to už je v prčicích, to nezvládne, jako. To ne, to je jeden bod. Poslední hráč, no jsme prosrali strašně rychle. A docela dobrý, jako ku podivu teda, musím říct, jak tam skáče, jak je fakt dobrý, ale... Je hustej, ty vado. Se nevzdává, jako. Fakt ne, ty vole, podívej se na něj. No, škoda. Ale fakt se nevzdával, byl to dobrý. Byl dobrý, no. Byl dobrý. Byl. A tak tohle je na Pikachu, no, když to někdo vyhraje takhle. Sakra. Jsme to prosrali, opravdu, jakože i my, jako, posrali. Jsme se nechali tak lacino chytit, že jsme spolíhali na to, že nás někdo osvobodí, že jo. Já tam tak jako se snažila trošku, pak říkám, no dobrý, no ty vado, jsem vůbec nečekala, že mě chytne, ale říká, že jo, jako v pohodě, jo. A ono cool, že? Jo, taky chytnu hezky,
úplně na hlezu. Právě. A tak proto jsme dostali zrovna tým, který asi věděl dobře, že jako... Co a jak. Takže v tom případě my taky nesmíme usnout na vavřínech a být připravený prostě osvobozovat, že jo. Je fakt, že já třeba celou dobu neosvobozuju, že jak jsme domluvený, že ty to jdeš osvobozovat, já beru prostě bonbonky, tak... No právě, no. Že já tam zase celou dobu nešla, že jo, to osvobodit, jestli no. Příště to nemám zkusit radši, jakože. Že prostě pomoct, víš, jak. Chytil mě! Fajn. Ale odnesla jsem svůj bombonek do prostředka. Jsme tu dva. Je jich tam moc, ale u toho čiči. No. Dobře, nice. Pěkně, pěkně. Bylo dobrý. Já mě taky! No. Kurva! Ne! Bože! Tam. Jo! Nice! Jupi! Jupi! Já už chci být dospělým mužem. Ale mám být babies! Jupi! Super! Já jsem tam nahrála právě asi 3 a oni ty naši byli nějaký hrozně dobrý jako všichni, fakt super jako, extrémně dobrý. Jako ten tým byl nadupaný, jsme to dali hrozně rychle jako, že jo? Tak ještě jednu tím pádem, prostě tím jak to fakt netrvalo ani 2 minuty, jo. Bylo hrozně rychlý. A fakt hlavně tohle je úplně mega mod pro to, aby ses nahrál ty zlatý trofeje a viny, hlavně v show, že jo. To je úplně nejvíc prostě trofej, jako easy trofej tohle, easy. Hrozně. Ty tady prostě dostáváš trofeje úplně zadarmiko, jako. My už to je máme, že jo, jak nedostávám ani fněl, že jo, jako. I když vlastně ty taky nedostáváš, protože to máš na tom kompu vlastně. No, dobrý, už mi to došlo, no. No, hezky. A je to škoda vlastně, tím pádem, kdybychom ty konce otočili na to, že hrajeme za tebe, tak bychom to udělali u tebe, že jo? No, ale fakt, jako, to je pravda. Sakra. Protože já už ty viny mám a všechno to vítězství za všechny tyhle ty. No, levou stranu hlídám, víceméně.
A je tady jenom jeden, takže asi musí být šestkou vás napravo. Já jsem zahledal klíč, vlastně to je... Co? Jsem zahledal klíč, jasně to je svobodilý, prostě to je... Ty vole. Ty vole, ne, dobrý. Jako, nalevo je fakt mega klid, že tady není nikdo. Zachraňuje jeden míček, ty vole, pojď, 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 jo. Zachránil jsem ho úplně, vole. Plus. Asi je svobodilejší, vole. Nevím, nalevo je úplně klid, kámo. Jakože fakt tady není nikdo. Jako já tady radši zůstanu sama, ty vole. Hej, jednou mám. Radši tady zůstanu, ty vado, a pokraju to prostě. Já tady jo. Já tam zaleju, tady jde, ty vole. Jedno, jo. Tam padá, vole. Šíra, ty máš tě už jenom pár, ty vole. Ty dva. Máme, jo. Ty dva kytlou. Tak má prostředek, tak. Nevím, já to radši lídám asi tady, protože všichni šli tam do pryč, jo. Tak si dáš tady body a my chytneme ještě jednou. Tady pak nikdo nebude obraňovat, ty vado. To nedá. Vidím ho, je tady uprostředka. Dobře, nice. Pěkně. Končil, no já jsem se bála právě, že tady nás někdo vokčí, víš co, a budeme tady chodit někde ze zády neviditelný, že jo? Takže to se zakončilo, nevím. Jo, asi jo, no. Asi jo. Bylo to super, vyhráli jsme. Dokázali jsme zase opětovně vyhrát. Týmovky nám jdou permanentně, ty vado. Jakože týmovky vyhráváme furt, čufy. Tak jo, dobrý, no. Tak jo, tak půjdem na Call of Duty. Takže Fall Guys pro... Teď zase konec. Takže zatím čau.